Vy teda tu trávu nebo tu zahrádku nepěstujete tak jako, že byste si dělala skalky, vy to bráníte před tím nepřítelem, jako je tráva, jako přivy. No, jo? Tam rostou, to není taková jako zahrada ohraničená, to je prostě taková horská louka. Louka, no, aha. A to je strašný. No tak tam tráva může být, ne? No nemůže, ta se musí posekat. Sekat. No tak tu velkou plochu to seká, vždycky musíme někoho jako najít, kdo to prostě udělá, protože... Ale no to zas není tak jednoduchý, protože v té vesnici jako ty lidi tu práci jako nějak nepotřebujou, nebo co. Tak, a kdo to seká teda? No vždycky někoho najdem, nějakého člověka hodného. A jako on to seká jak? No traktorem a tak traktorem. Jako, a ono je to ve svahu, takže on to nemůže každý dělat. No a já kolem toho domu to pořád jako pigluju, no takže tam si moc neodpočinu. Tam mám takový relaxační procházky ze psem do lesa, ale pač můžu jenom do kopce nebo z kopce, tak to taky velký relax není. Čili, ale vy to ovládáte docela dobře, nebo? Ne, dobře ne, ale tak používám to. Používáte. Pro svou potřebu. A pan manžel taky? Pan manžel ne, ten ne. Používá přeze mě. Jakoby. A to jsem, to bývají tyhle ale, takový jenom ty jednoduchý věci. Jo, pošli prosím tě a měla by přijít pošta. Jo, a přečti mi to tohle, to, jestli už tam je tohle. Anebo vyhledej mi tadyhle třeba, já nevím, nějaký to heslo. Jsem si všim, že bývá často ty dvojicí, kde jeden to zvládne, tak jak si pak to dělá pro oba. No jo, ano. No. A proč ho nenutíte trošku, aby taky se to naučil? No, nenutím ho vůbec, ne. On se asi prostě to nech... A vy ho vůbec nenutíte, ne? Ne, jo, ne, nenutím ho. Celkem ani k ničemu. Já myslím celoživotně. Ne, no tak... Nebo máte... Já pamatujete ho nutím, aby šel ze psem kolikrát. Toho nutím. Toho nutíte, jo. Jako na procházku. Na procházku, no. No jinak, já nevím, kam by s ním odešel. No ne, aby odešel se psem. No. Ne, ale čili vy jste taková mírná v tomhletom partnerském vztahu asi. Vy nejste ten partner, co vyžaduje nějaký ty rovnoprávnosti. Já chvíli, ty chvíli. Ne, to nejste. To ne. To u nás je tak jako... On je hodnej a já jsem taky hodná, tak to jde. Někdy je to takový jako trošku italský, ale... To, prosím vás, a kvůli čemu jako nebo... No, to jsou takový blbosti. Jo, nějaký pitomost, co třeba jako nebo... No, nevím, no, tak třeba... Ohledně nějakého pořádku nebo tak něco. Jo, jako neuklizeno nebo tak. A na tom lpí kdo víc jako... No, asi já. Jo. Jenomže můj muž zas má sloní paměť a ten ví přesně, že někam něco dal před 5 lety a ono to tam pak není. Jo, tak. No a to je problém. To potom. Je problém. A kde to je? Kde to teda je? Ne, to zase to já tam... si nepamatuju takovýhle věci, ale to on jo, no. No a teďko k té práci. Je to, nedávno jsem koukal, jste byl v České televizi na Nově, že jo, předtím. Já tak střídám trošku. No, ale že mezi tím jste si dělal přestávku, pak zase na Nově, pak v Český, ale on se taky ten televizní svět vyvíjí. No a jak tak psala ta paní, že jste takový citovej, nebo co? Tak já myslím, že toho citovýho je čím dál míň, ne? V televizích, ano. Já si myslím, že v životě ne, ale je pravda, že když to teďka vezmu na vážno trošku, tak kromě takový pošty pro tebe nic citovýho... Ještě teda váš pořad je citovej. Ten je taky citovej. Hele, vy mě tady děsíte postupně, ne, ale... Ne, on je citovej. U toho totiž se někdy člověk směje tak, jako že pláče, takže vlastně... Ale víte, co přibývá? Přibývá takový šmajchlování s pornem. Jo, to jo, to je fakt, ale to já... A to by vás nezajímalo? Ne, to dělají jiný kolegyně. Jo, ne, že moderovat to třeba nebo něco. Ne. Nechci šmajchlování s pornem. Nechcete? By... A proč ne? Jednak jsem chlap, to není zrovna přitažlivý, já bym, ale, šmajchlování s pornem. Jo, ale počkejte. Kdybych byl blondýna. Tak by to bylo jiný. Ne, to chápu. Ale druhá věc je, tak někdo to moderuje, on se to jaksi neúčastní, že jo, jenom k tomu mluví. A druhá věc je, že zase u vás by řekli, že je zajímavý, že máte na to jiný pohled, jak je dneska. Jo, takhle. No.
No já mám dva pohledy vlastně. Máte dva? Já jsem dokonce vlastně viděl bohatý, jako americkou talk show, kterou právě vede homosexuál. Jo. A je to, jak si celá talk show je dělaná z jeho pohledu, jako on si tam zve hosty, ale nejenom homosexuály. Jasně. Koho chce. Jasně. Ale je to takový dovádivý homosexuál, který to jaksi... Já jsem na to teda koukal, říkal jsem si, že tady by zasedali všechny rady pro rozhlasový a televizní vysílání. To si právě myslím, že by to byla hned pokuta teda, ale zase na druhé straně už vidím ty titulky, musil homosexuál uvádí pořád o sexu. Ale to zase, nemusí být zase, o sexu, to je talk show. Jasně, to je talk show, ale zase je fakt, že byste mohl být konečně můj host. No nevím, za co bych tam přišel. Já vím, 100% jde za Krause. No za Krause, jo, ale tak nevím, jaký pohlaví bych zrovna hlasil v tu dobu. To ukáže nebo čas. K jakýmu bych se hlásil. To ukáže čas. To ukáže čas. Teďko za tu dobu, co jsme se neviděli, máte tady taky tohle a na to furt koukám. Ne, to jsem tady tenkrát měl, už když jsme dělali spolu saunu, ale mě to zatírali. Oni vám to zatírali? Jo, oni mi to zatírali. Tenkrát mi to v té sauně normálně takhle make-upem, co mají holky vždycky na sobě. Zatírali? To mě natřeli. A proč? Protože abych nepohoršoval. Abyste nepohoršoval. A co to jako je? Toto? Toto je svoboda. Čínský předměstí. Svoboda jako myšlení, ne jako jo, svoboda ne. Jako příjmení. Tak proto vám to nesvobodně zatírali? Tak. Oni věděli, že třeba, co vy jste tady říkali o těch komunistech, tak člověk nikdy neví. No, ale prosím vás, ještě mi řekněte, oni jsou takový celý vždycky legendy o tom, jak ty homosexuálové se zná, jak jsou organizovaní, jak vědí všechno o sobě. Je to tak? Nebo jsou to takový jenom keci? Ale jako vědí o sobě. Organizace jsou, myslím si, dneska na úplně všechno. A jestli o sobě ví úplně všechno, to já neposoudím, protože mě ty organizace moc nebaví. Nebaví. Mm-mm. Mě to nikdy moc nebavilo se organizovat. Ne, ale že... Já to sleduju tak jako, že zpovzdálí, přečtu si ten internet. Jsou věci, které mi udělají radost, jako to, že třeba ve Francii povolili ty sňatky nebo schválili ty sňatky homosexuálů. A jak se liší sňatek od toho registrovaného? No sňatek už je potom plnohodnotný. To je opravdu no nemůže jako, být plnohodnotný. No jo, jako nebudou se rodit děti, to fakt nejde no, teda. Jako. Tak jako no. I když zase člověk, že jo, kdo ví, jak to je k té přírodě. Co? No jako medicína jde dopředu, tak jako. Hele, to jsme tady měli té pár dní, že chlapi kojej, teď vy s tímhle. Tady se člověk dozvídá věci, že opravdu neví. Viděl jste film Sex Mise? Ne. Polskej? Ale jo, ten no, vidíte už, to je dlouho docela. No a to bylo taky takový divný celý. Já vím, a to jsou filmy, no, já ale vím. Tak dobře, mě to přijde, že lpíte na takových formalitách, když chcete sňatek. Ale no jako. Jasně, tak je to formalita, no. Je to, sňatek je vždycky formalita. No dobře, a dneska je trend, že se ani ty rozdílný pohlaví moc neberou. To je taky pravda, no. Ale zase na druhé straně já pořád myslím na ty koláčky. Ten, kdo mě zná, tak ty tvarohový koláčky, ty buchtičky. Dobře, tak vám někdo napeče buchty a bude pokoj. A to pokoj. Není ono, no buchty, ty mi napeče i moje tchýně třeba klidně, jako jo. Ale prostě ta svatba k tomu, ten obřad, to je hrozně hezký. Za prvý to, když se do vás někdo zamiluje, tak to na tom člověku poznáte. No já? Poznáte. Já jsem doteďka na chlapy vůbec nedával pozor. Tak si na to dávejte pozor, ale. Takže já musím dávat pozor, jestli po mně třeba neko... U holek to poznám. Poznáte. To poznám. Jasně. Ta scepení. Ale... To zase už nepoznám já? To vy ne. Hele, no my když to dáme dohromady, hele, tak to je dobrý. Ne, ale ne? Tak vy se musíte líbit holkám pořád. Ale já neříkám, že se jim nelíbí, mě se holky taky líbí. Nic. Co bych měl dělat, jako? No jako kamarádkám dám pusu, řeknu jim, že jsou krásný. Když budeme někde na horách, tak vedle nich klidně budu spát, to mi je jedno. Jako, že se nebojíte, jo. Já se nebojím, ale oni se taky nemusí bát. My budeme v té posteli jako dvě dobrý kamarádky no, v tu chvíli. Můžete hrát karty. To můžeme, nebo se bavit o chlapech. Nebo se bavit o chlapech. To, no, to je pravda. No, to je fakt. A oni celkově si gejové rozuměli víc s holkama, ne? No, tak to je normální, si myslím zase, jako no. Ono, kdybyste si rozuměl víc s těma gejema, tak by ta promiskuita byla ještě 100% vyšší. Jo, to je pravda vlastně. Tak. To tak je. Čili teď to dáme na chleby, jo? No. Jo? No. Tak já si vezmu tyhle dva chleby. Na ty to takhle jako nandáme. Se, budete to česnekovat? Ne. Ne, já taky ne. Tak. A... Tak.